Rokem. Jak hodnotíte vstup HC Rebel do této sezóny? No, mně se tady hrozně líbí. My jsme z Pardubic a přijeli jsme se sem podívat, že máme kousek chalupu a jako ta atmosféra je perfektní a zdá se mi, že teda hrajou teda výborně. Tak já si myslím, že hodně dobrý, nikdo to nečekal, teda až na ty skální určitě, ale dobrý. No, zatím je to pěkný. Před námi jsou dvě derby s Jihlavou a Třebíčí. Jak si myslíte, že si HC Rebel povede? Kdyby jeden zápas vyhráli, tak by to bylo dobrý. Doufáme, že dobře. Já si myslím, že jednou určitě, nejlíp dvě, ale jednou určitě.